Zdar, vítám vás u dalšího videa. No a dneska tady další videjko z hry GTA 5. Pokud se nepletu, tohle by měl být už 24. díl. Právě teď se nacházíme na Trevorovi, no a minule se toho stalo hodně. Už jsme tam plánovali nějaký ten haste. A dokonce tady byla nějaká putička mezi Trevorem a Michaelem. Myslím, že Michael je teď někde zajat, jo. Nemůžeme na něj překnout teď prostě. A jinak, teď tady má Trevor, tady ten safe house v tom Vanilla Unicornu. Jo, takže tady si můžeme prostě uložit hru a tak. A tady bych se ještě nějak trošku převlíkl na misi. Přem přijde, že už několik dílů tady nosí to stejný. Takhle pořádně vystylovaný, můžeme vyrazit teda na misi. Máme tam nějaké to Dčko, co můžeme ještě, jo, můžeme tady ještě na stejce dostat. A už volá Patricia. A to Dčko by mělo být jo, tady to je hnedka. To je tam u toho u Lamara. Tohle se bude teda docela dlouhá mise. Jo, protože tam jedeme s tím kamionem prostě přes půlku mapy a tak, ale mise to je docela fajnová, taková víc jako chill. Teď je tady trošku za rohem, tak se, jo, tam jsou nějaký tam ty cápci. Co tam vykrádají, ale na to teď bohužel nemáme čas. Kdybychom taky mohli odvést potom těm altruistům, ale to uděláme někdy jindy. Teď tady jedeme za Lamarem a už je tam. To je on? Jo, není to on. Devin Weston's car still in team? The one Frank's running. Oh, yeah, that one. Hey, look, I boosted the ride. Jo, super. A připínáme na Franklina teda, OK. Za ní jsme myslím, že taky do týmy se mohli vejít. Jo, a on je teď, kde je Franklin? On je tady. Collect the car, OK. Tak hrajou nám tady dobrý bangry. Kendrick Lamar normálně, na featu. Teď jdeme taky za Kendrickem Lamarem druhým. Tak jsem tu, Trošku jsme ťukli, nevadí, s tím autem stejně, teď tady nebudeme jezdit. A tady už někde by měl být ten Lamar. Je tady? Aha, je tady. Rovnou se tady nějakým tím žlutým autem, s nějakým Bumblebeem tady je. Tak jedeme. Tak to má dobrý speed, ty vole. Abychom to nedabourali hned než to Devinovi dovezeme. Ale dobrý, zatím se držíme, zatím to je v dobrém stavu relativně. Tak dobrý. Je to nějaký drift? OK, kámo, tak já jsem největší bůh tady na to. Pojď poslední drift. Teď bude co? OK, na pána. A už je tady ten truck. Tamhle Trevor rovnou čeká, tak naložíme to tam. Úplně v pořádku. And this old bust ass nigga ain't no ball. Enough, nigga. Get your ass in the truck. Let's go. Sonora Freeway. A jedeme teda. Tady ta mise má zatím docela vibe těch prvních misí. Když jsme tam hráli jenom to za Franklina s Lamarem. A prostě jsme tam kryli ty káry a různý jako gangsterský věci jsme tam dělali. Všelijaký války gangu a tak. A teď, když se podíváme na mapu, tak to máme 7 mil, což je až sem takhle. Až takhle někde zastavit tu té dálnice. Což je teda fakt neuvěřitelná cesta. Takže snad teda sem nestane něco, nějaká nehoda, aby jsme neodpojili tady ty auta, což se mi občas taky stalo. Protože fakt jako, když jsme zase v půlce cesty, tak znova to nejedu celý. To Franklin chrápe normálně, Franklin si šel tady vyspat. No a teď je taky docela jako lorově zajímavá mise. Hlavně kvůli tomu rozhovoru toho Trevora a Lamara. Protože tady mluví vlastně o Michaelovi, kde je. A všichni víme, že Trevor tam prostě Michaela zradil a nechal ho zajmout těma Číňanama. Uměte, vezeme tady důležitý náklad. Nejlepší je, že ani nemají přikrytý nějak ty auta. Protože každý jedno auto je kradený z tady těch, co tady převážíme. Tady bych velmi rád zvolil tu zkratku, že prostě tady si jedeme dolů a skončíme na silnici. Ale teď je to velmi riskantní. Že by se to dost možná odpojilo všechno. Co ty na té motorce, se tady snažíš předjet nebo co? Do protisměru kvůli tomu věl. Pardon. Nikoho nevydal, jsme tady sejmuli. Ajaj, co se stalo? Policie už nás našla. Už nás mají. No tady tím, že ty auta nemáme nějak přikrytý, tak samozřejmě, že je hnedka najdou. Dobře, bere to JB7. Což jsme ukradli už nevím kolikátým díle, ale prostě to je to auto, jak tam má ty kulomety. A Franklin už tady šplhá. Tak ale dělej Franklin, za chvilku už nás dojedou. Už jsou nám v patách a tady to jsou docela prudké zatáčky. Ne, ty vole, tak to bylo těsný.
Kam už jsem viděl, jak to prostě se tam všechno skutálí z toho srázu. To, jo, přepínáme a můžeme jet. Máme to ochránit, takže tady máme buď to ty, jo, spajky, čekaj. Kam to, jak rychlý ty úplně. Vůbec nebyl zvyklý teď to, čekaj, ale bych chtěl ty kulomety použít, já nechám, ať mě předjedou klidně. Tak borci, ale já, zrovna když chci, aby mě předjeli, tak prostě ne. Neboj se, tak kdybych je dojel. Tak čumek, úplně jsme je vyřadili prostě. No a přesně v této části nahrávání se mi nahrávání obrazovky vyplo z důvodu nedostatku místa na disku. Avšak toho jsem si všiml až během toho, co jsem byl ve prostřed druhé mise, takže alespoň tu mám tak nějak nahranou. Dámy a pánové, teď se stalo asi to nejhorší a to je to, že mi zrovna uprostřed nahrávání došlo místo na disku, protože jsem tam měl ještě nějaký úplně starý záznamy prostě z OBS, takže jsem tam měl třeba 30 hodinových jako záznamů a právě to kiklo z té mise. Já jsem teda pročistil, snad už to nahrávání bude v cajku, takže já teď musím znova celou tu misi udělat, takže fakt jako úžasný, já se sám ozvu, až budu v té části, kde jsem skončil. Tak jsme konečně zpátky. Asi to jsem hodil jako timelapse, doufám, že na tom timelapse nebude vidět, že jsem tady 3krát umřel a pak jsem to skipnul. A jdeme teda znova. Jo, máme tady nějaké guny, pobereme hezky. A jdeme. Tu máš. Tu taky. Tady se ještě schovají všude. Tady schovaný za tím masem, co tady jede. Pořádně. Tamhle cápeček nějaký. Dobrý, jo, my můžeme tudy utíct. Jasně, tak pojď. Berme tohle vypadá líp. Možná jsem měl tady vzít za... Tak dívej, ale dělej. Protože ten Frank není schopný nastoupit. Dělej, kamo. Dobrý, a jedeme pryč. Nás teď budou stejně pronásledovat, ty vole, ještě fízlové. Ne, mě prostě není souzení teď tu misi dodělat. Konečně jsme je ztratili. A jelikož tam jsem chtěl předmět tramvaj, tak bych radši souvnul trochu. Tak jsme tady, No, tak jsme k někomu přistáli tady na zahradu. Necháme jim tady takový menší dárek v podobě auta, ze kterého které je docela syčí, takže každou chvíli bouchne. A doběhneme tam procela ten checkpoint. Tak a jsme zde. Hey, sure you don't want to come in? What, your big empty ass house? Dog, I'm depressed enough already. All right. Well, listen, thanks. Look, man, before you go, what the fuck happened up there? I said, Trevor went crazy, tried to kill me. I got jumped by the Chinese. Man, before all that, I'm talking about the feds. Trevor, this guy Brad, man. I know what you meant. All right. Look, I made a judgment call. I don't know if it's the right one. I did what I thought I had to do. I had a young family, Franklin. I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose. I saw an out. A future for me, for my family. I took it. You took it? Man, you burned every motherfucker you've ever known. It was that or die. Look, I know it sounds cold. I don't expect you to understand it. Not yet, but you will. When you got ties of your own. Look, you wake up one day and your legs, they just give. You just can't run anymore. All right, man, look. You watch your back, all right? When Trevor finds out you're still alive, I don't know what the fuck he gonna do. Don't worry about Trevor. He's not gonna get near me. Hey, you watch your back. You hear me? Dog, it ain't me he coming for. We straight. It's you, dog. It's you. Just saying.
Tak jo, mission pass, nic jsme nedali. Checkpoint, skip samý. No nic, co se dá dělat. Tak Michael už se tady trošku opláchl. A ještě tam jaký ty půle má. A abych pravdu řekl, teď ani nevím, jak dlouho nahrávám, protože já jsem to dělal právě, jak mi došlo to místo na disku, tak na dva záznamy. Ale jelikož tady bude hodně jako toho, co prostříhat, tak stejně si myslím, že je úplně v pohodě, stíháme tam tu vedlejší misi. Takže přepínáme na Franka, ten někde tady v dopravní zácpě. Když se podívám, co tam tady naskočil. Esko za Michaela, to by byla i taková kratší mise, ale to se necháme na příště, možná na začátek, pokud si vzpomenu. Takže jdeme na doma, na Dčko, a jinak co, Trevor tady nic nemá. Trevor zatím bude takový neaktivní. Tak jsme konečně tady. Když jsem koukal, že nám tam naskočilo ještě Elko, což je plánování dalšího takového jako menšího hejstu. Ale za to je velmi dobrá mise, myslím ten hejst teda. Ale to si máme příště, tady máme žochábra doma, kterého jsme zachránili minule ze stromu. Nothing? Okay, a little something that's gonna help me get some tail from those Midwestern ladies that I get to meet online. Let's pretend for a second that you're not so much of a pussy and vamos, as my cleaning lady would say. Just to be clear, I'm not racist. I meant that ironically. I have a black friend, and I didn't even really notice that you were black, or whatever your people call it. Get the fuck out of here. All right, let's go. Dobrý, tak on to není ta mise, kterou jsem čekal. Já myslím, že to je to, jak musíme skákat z toho padáku právě na nějaký jedoucí auto, ale to je, myslím, že je v těch vedlejších. A už přistávám, to už nemá cenu ani. Čum, já jsem takhle blízko nad zemí. Ale můžu tam doběhnout, teda bych to stihl. Tady prostě jenom najedeme do letadla, teda pokud nás zesejme tady to. Takže nice, to je tak jako úplně skvělá mise. Crazier than you are. Yeah, we got liftoff! As soon as we hit a suitably stupid altitude, we'll kamikaze this shit into next week. Am I right? Come on, high five! Hell no, man. Shit, I don't want you to be the last person I touch. Yeah, okay, air five then. Parachute? Check. ATV? Check. Big pair of balls? Check. Okay, this is happening! Tak jsme ready skákat. A pojď, doufám, že nám za tohle dá Red Bull spolupráci, za tento adrenalinový kousek. Čum. Můžeme takhle se otáčet, prostě nějaký tričky, úplně doufám, že za to budou achievementy. Já bych rád vydržel co nejdýl na té čtyřkolce. Teď někam dopadne a vybouchne. Tak. Jo, on tam má ještě Franklin nějakou takovou kombinézu, tak to je velmi nice. A skáčeme tady dolů k bikeroom, který jsme tady trošku poničili, ten jejich kemp. Za Trevora, když jsme ho první dostali někdy ze začátku. A pojď. Přestaň. Skoro. A co? You feel that? Lightning bolt, zap! You're alive! You know how it feels! Man, I know how it feels to ride an ATV out of a damn airplane. Man, how much that shit cost you per second? It's relative, bro. How long did it take me to earn the bills? Listen, you go out walking amongst the drones. I'll be on top of the Maze Bank building with the higher beings. Dominator out. Tak to jo. Tak skvěle, nemáme žádný achievementy, bohužel. No a teda, já si myslím, že pro toto video by to bohatě všecko stačilo. Příště teda si tady splníme ty dvě mise za Michaela. No a teda, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, napište koment, vyrikosíte šancem kamarádům. Pro další díly z této série rozhodně hoďte like. No a zatím, zdar! Kámo, tak ten dostal pořádně, to jsme pořádně rozdrtili.